Takže dáme pánové, vítám vás u dalšího videa na tohle YouTube kanále. Dneska se dáme pánové, půjdeme se na zpátek na hříčku jménem Foxhall, aby jsme navázali na tu kontinuitu a nebyl tady žádný problém, že si bude hodně lidí stěžovat, hele a Spartu si, kde je Foxhall. No a tím pádem, dáme pánové, mám tady přednatočené dvě epizody pro vás a tím pádem se nemůže ani stát to, že mi někdo na Discord napíše jako jeden neznámý člen mého týmu, který hrál se mnou Foxhall už minulé série a zeptá se mě, hele a Spartu si, proč ukazuješ nepřátelům naše pozice. No a na to řeknu tohleto, to video je přednatočení, takže určitě se ta frontová linie změní a pokud si budete chtít koupit tuhletu hru, tak nepočítejte s tím, že když si ji koupíte, tak tam bude přesně ta frontová linie, jak to je tady ve videu. Takže určitě se nebojte, nikdy nepřátelům neukazuju pozici, vždycky to je den před tím, než to vydám. Takže v tuhle chvíli, pánové, jsem si vybral všechno, co můžu mít, všechny pušku a tak dále. No a samozřejmě se nacházíme zpátky na frontové linii, na které jsme byli. Takže určitě žádný problém by neměl nastat a hlavně budeme aspoň mít tu návaznost, že budeme nacházet přímo na jedné bitevní mapě, aniž bychom potřebovali prostě bejt furt někde. Furt hledat, třeba já jsem jednou hledal třeba 30 minut, vlastně prakticky jedno místo, kde jsem mohl bojovat. Takže určitě pro příště je to vcelku fajn, že také jsme tady na tomhle místě a nemusíme řešit prostě to, že kde se nachází nepřátelé, kde budou sakra nepřátelé a kde je těžký kulomet. Takže v tuhle chvíli jdeme pryč. No, OK, in the tree. OK, tohle pánové, jsem mrtev, já tady umřu. Tak, ale potřebuji medika. Medic. Thank you. OK, v tuhle chvíli, pánové, jsme zachráněni a můžeme se rovnou vydat zpátky na další bitvu. Takže rovnou tady můžeme skočit do zákopu, jak jinak, takže jumpneme to tady jak Sparta. Jumpuj! A jsme tam. Takže v tuhle chvíli, pánové, jumpovali jsme to, jsme tady a já si můžu připravit svůj granát. Takže tamhle máme bastarda, ustříme ho. Nemůžeme stříhat, ale máme granát, takže hodíme tam granát. Takže v tuhle chvíli poznáš pořádný charbas. Tak ho nem, hop, grenade a uduse ty svině. Takže v tuhle chvíli udusíme ho, vypadá, že v tuhle chvíli nebude už utíkat, už tam nikdo neuteče. Tohle je gas, please, no je tohle je blitz, last game blitz, ale máme tady samozřejmě nějakou tu pušku, abych tady mohl odnášet nějaký ty věci. Takže tady máme tohleto, co to je, wooden player, OK, tak to je docela cool. Náboje asi nebudou potřeba teď v tuhle chvíli, protože samozřejmě, ne! V tuhle chvíli musíme rovnou vyskočit, rovnou nás teď zachrání, nové pánové. Takže v tuhle chvíli je tady medic, please. Thank you, boy, thank you. Je, ty jsi Čech? Nice. OK, v tuhle chvíli jdeme pryč. Takže v tuhle chvíli, pánové, můžeme rovnou zase zautočit, takže jdeme rovnou. No a máme tam náboje, takže rovnou si máme nějaký náboje. Zdar. Já tady v tuhle chvíli natáčím, takže musím se trošičku být nějakým způsobem velice intuitivní pro tenhle kombat. Tak jdeme rovnou nabíjet, jdeme střílet nějaký tyhle. Jdeme rovnou střílet, o, jdeme rychle. Takže můžeme střílet, kde pak mám nějakého Vardena, kde nám tady naběhne? Kde pak nám tady vyběhne Varden, ať ho můžeme trefit. Takže musíme trefovat přesně ty hoši, ale já vidím na to, že tady nebudu, protože samozřejmě vidím, že tady nachází nepřátelé. A když se tady nachází nepřátelé, tak jako reálně já se bojím. Takže granát, gaz granát, jak jinak, na ty bastardy jinak, to nemůžeme fungovat jinak. Takže tady máme tu pušku, pušku máme tady a jdeme střílet na nepřátelé. Takže doufám, že tady nějaký Varden bude, ať ho můžu ustřílet. Tady vypadá, že samozřejmě budou nás trošičku flankovat, takže rovnou naběhneme do zákopu a vypadá to, že jsme tady, takže v tuhle chvíli jsme tady přímo zde, aniž by nás někdo viděl, jsme přímo tady, no a samozřejmě bychom měli rovnou dávat bacha na to, jestli se objeví nějaký Varden, takže rovnou tady naběhneme tady, zkusím si zjistit, jestli tady nenachází se na téhle pozici někdo a nikdo tady není, to znamená, že v tuhle chvíli, dámy a pánové, vypadá to, že tady máme normálně čisto, takže určitě se chvilku nemusíme starat o sebe. Já si tady trošičku ten bajonet, který tady máme. A já ho vlastně můžu nasadit na pušku? Ne, já ho nemůžu nasadit, ale bojí se bajonet vždycky, takže určitě bajonet je vždycky fajn. Takže tady byl Varden, mě to už zastřelo, dobrá práce, chlape, dobrá práce. Jak jinak, tam máme jedno, tady máme někoho dalšího, takže rovnou tady kryjeme tyto záda, já budu kryt toto, prosím vás, toto je moje místo. Já normálně kryju pouze jedno místečko v mém harému a vypadá to lidi, že tady máme problém s tankem, takže určitě tank nám tady zničí zase pozici, ale co tady máme, Vardena, nemáme tady žádný škoda, takže v tuhle chvíli půjdeme trošku blíž, půjdeme blíž, ať zjistíme, kde se kdo nachází, ať víme, kam můžeme střílet, tamhle je bastard, hele, tam je,
Já tam nedostřelím tou puškou. Já tam bohužel nedostřelím tou puškou. Takže to je v celku problém. Protože ta automatická svině tam nedostřelí. A já jako by můžu tady udělat tohle. Takže uděláme run bitches a jsme tady v tuhle chvíli. Takže v tuhle chvíli jsme tady. Máme tady krytí, můžeme se tady krýt. A vypadá to lidi na to, že tady ten bastard je tam. Takže chytej gaz granát. Jako od pořádně sabatonů. Takže jeden gaz granát. Vypadá, že samozřejmě bude se jim to líbit, Zhebněte vy svině. Takže, první vardeni umírají. Krása, to jsem rád, to jsem normálně šťastný velice. Takže, vypadá, že samozřejmě vardeny jsme udusili. To je pěkně krásný, no teď si připadáme, kdyby si usral já vždycky a potom to udusilo mýho kamaráda. Teď musíme zabít tam toho vardena, vypadá, že samozřejmě tady je a... Trošku postříme, tam je varden, yes, zabit! Mrtev, tak ho nemrychle. Přebíj pušku. Máme dost nábojů, protože fajn. Nemusíme řešit problém s nábojema. Jenom je co? Je tady nějaká výbava? Je tady jenom granát. A není tady granát, to je docela problém. Vyhodil ten grás granát hlavně. Tak, tyvo, co to je? OK, jeřáb, děláš si ze mě prdel. Tak tady mám jeřáb, dáme pánové, tak to jsem ještě neviděl. Tak si jenom nic, třeba ho to poškodí. Třeba tu svině poškodíme. Dinkne to. Dinky, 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 dinky
Tam vyběhne, vidí to? Tam je bastard. Tak postřílej ho. Postřílej toho bastarda tam. Tam je, vidí to? Tady je. Já tě netrfím, ale já tě netrfím. To, co to máš? Má ostřelačku? Ne, ne, nemá ostřelačku, má jenom klasickou pušku. OK, takže tuhle chvíli se trošku bojím o svůj život jenom kvůli tomu, že mám ostřelovací pušku. Ale samozřejmě má tady hodně vojáků, tady ještě někdo vardení nějaký nejsou. A já jsem přímo tady v první linii, normálně hrdina hrdinu. Takže kde máme nějakého vardena, ať můžu střílet. Tam jsou, ale tam jsou blbečci. Yes! Yes! Hit! Máme ho! OK! Down! OK, v tuhle chvíli down je tam. Máme v tuhle chvíli trošičku problémek. Malý problémek. Velký problémek, velmi artilerický problémek. A jdeme. Takže raneme to pěkně. Asi s tím stejně někdo měl granát. Máte jen gas masku? OK, gas maska je vždycky fajn. Takže gas mask si jenom vemu. Máme gas mask. Takže máme jeden hard base. Povedz to hard base, to je fajn jako styl hudby. Třeba jako kamas. Oh! OK. A jiný medic. Ty vole, já tady umřu, já tady umřu. Já tady zdechnu. No, ne, ne, ty vole, on mě vidí. To je bastard. OK, medic, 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 medic. Thank you, thank you, thank you very much. OK, v tuhle chvíli jsme zachráněni a jdeme rovnou zase zpátky do akce, jak jinak, že jo? Takže jdeme fightit, jdeme, dámy a pánové, znova fightit, jak jinak to můžeme dělat, co dělat tady. Takže vypadá to, lidi, že tady v tuhle chvíli už tady mám tančík, který nám to trošičku tady bouchá, ale oh my god, takže v tuhle chvíli jsme trošku tankové jako prapor nasrali až moc. No a samozřejmě já si musím zase vybrat věci, takže rovnou si to se naberu a vydám se zpátky. OK, dámy a pánové, v tuhle chvíli jsem se ocitl právě tady a můžeme rovnou se vydat zpátky na bitevní frontu. Zase si jenom pistolku, stejně tam bude hromady vybavení, popravdě asi nejvíc co jde, takže určitě žádný problém by to neměl být. No a já samozřejmě si naberu nějaký vybavení přímo tady. Co jiný bych tady vzal? Hlavně tady jsou určitě nějaký medicamenty, určitě jsou nějaký gas granáty. OK, zahneme si na pořádního uplynovače. Takže tady máme něco dalšího. OK, tak tady máme puštičku. Máme si pušku, máme 15 nábojů, bohužel jenom, ale ty se vždycky najdou hromadně, takže náboje nejsou takový problém, jo? To je vždycky takový problém není. Ale spíš jsou problém nějaký jiný věci, které jsou docela drahé. Takže máme tady pušku, tady máme co? Co tady nějaký náboje? Co to moje oko nevidí, ty vole? Co to moje oko už nevidí? Takže v tuhle chvíli máme nějaký náboje. Bajonet máme tady. Já bajonet nechci, teď v tuhle chvíli nepotřebuji. Ale potřebuji tady nějaký tyhle ty karkána a tyhle ty pušky, které jsou docela fajn. Takže budu potřebovat toto. Toto krásné, toto milující stvoření jménem Light Machine Gun. A jdeme, dámy a pánové. Normálně Machine Gun tady je. Takže lepo. Actually, I'm here. And now you must die because you are stupid fucking medicine. Tak, tuhle chvíli máme co? Máme tady nějaký nepřítele, tam máme tank, jasně, tady máme snipera, určitě. O, tak určitě. Tak pánové, tak tohle jsem nečekal. Tak tohle jsem reálně nečekal, že mě trefí kanónem. Popravdě jsem vůbec nečekal, že dostanu kanónem do držky přímo první ranou. Ale co se dá dělat? V tuhle chvíli jsem umřel, nedá se nic dělat, jako fakt, že jsme prdeli, ale jdeme, pánové, dámy a pánové, jdeme dál, protože samozřejmě musíme zastrašit vardeny a musíme samozřejmě vyhrát tuhle bitvu, jak to nejlépe jde. Takže vezmeme si pušku,
naší milovanou pistolku. Reálně nemá ani cenu si tam brát nějaký ty rifle, protože tam se to nachází hromady. Krom teda klipů, ty jsou vystříleny už dávno, ale máme tady samozřejmě v tuhle chvíli nějaký věci, takže určitě můžeme si tady vzít nějaký náboje, pokud se tady bude nacházet něco. Takže určitě tady zaběhneme přímo tady. Také sem tady naběhneme. Yes, také si vezmeme pušku. Má tady kolik to jich náboje? Klipy máme dosa dost, tady máme gas mask, rádio. OK, takže máme si rádio, máme si gas mask. Nějak jinak, že jo? Tady máme nějakou naši mrtvolku, možná by tady měl být někde naši mrtvolku. Tady je. Tady máme naši mrtvolu, takže si vezmeme tady tohleto, vezmeme si tohleto, vyhodíme tohleto, vyhodíme tohleto, vyhodíme tohleto. Tady máme naši mrtvolu, vezmeme si gas granáty a padáme odsud. Máme, pánové, padáme odsud. Já vím, že bych to měl jako vzít, ten všechno. Určitě ho vemu. Já ho určitě vemu, pokud se mi to podaří. Takže vezmeme si takhle, takhle, takhle a jdeme pryč. Máme, pánové, jdeme odníst gas granát a všechny tohle vybavení, které tady máme. Protože jako vážně ten těžký kulomet je to nejdražší, co máme. Takže určitě já to vemu všechno. Nebudu přeci plejtvat zbytečně těžkým kulometem. Tady máme rifle. OK, rifle vememe a bereme ji zpátky na základnu. Takže já to vemu všechno, co potřebuji. Tady máme nějaký tyhle věci, takže já si uvětnu bandáž a vemu spíš ty náboje. Že ty bandáže jsou vždycky jako nejrychlejší na výrobu, takže určitě tady tohle si vem. Hlavně ty náboje do těžkého kulometu, myslím, že nestojí jenom klasický jenom jako construction pointy, ale oni stojí jako ne basic materiály, oni stojí construction pointy. Ty jsou docela dost jako náročný, ty industriální pointy už jako získávat a musíte docela dost jako potom hodně plejtvat, takže určitě musíme tuhle chvíli tady naházet tohleto. Já jsem naházím těžký kulomet, asi to když tak někdo veme, já si to tady na to seru, jo, takhle na to seru, tady máte to pěkně, hop, máte nějaký náboje, já si můžu jenom tady těhle slyším medikamenty a jdeme pryč. Jdeme pánové, jdeme pryč, protože v tuhle chvíli samozřejmě nechceme tady být zbytečně. A hlavně na téhle té frontové linii může tam vždy kdo dostane kulkou. Takže určitě dobrá věc, že jsme tam nechali ten těžký kulomet, protože samozřejmě ztratit těžký kulomet je asi to nejtěžší, protože jako vážně nekostej construction pointy a to je popravdě asi fakt jako ten největší fail. Když se vám to stane, když ztratíte těžký kulomety, že potom máte úplně useless zbraně a hlavně těžký kulomet vám dokáže zachránit vždycky prdel, když máte prostě proti sobě velký množství jednotek a nemáte šanci vůbec v žádném případě se nějakým způsobem krýt před nepřátelskou palbou. Takže tady máme nějaký samopal, jasně. Tady se nachází samopal. Tady máme nějakou pušku, ta mě nezajímá moc, ale já jdu pryč. Že ten, jakoby ten těžký. A! OK, jdeme, pánové, v tuhle chvíli se tady nacházíme zase zpátky, to znamená, že v tuhle chvíli jsme konečně zase na frontové linii. Takže jsme tady v chvíli nějakou tu pušku a můžeme zase vyrazit do útoku. Jen tady máme ten problém fakt s tím tankem, že ten tank je fakt úprosná svině a v tuhle chvíli nám tak trošičku dost pušuje tady, takže bych si dal bacha na ten tank, hlavně kvůli tomu, že prostě ten tank nás tady zničí, jenom prostě se nás podívá, ten si řekne, OK, ten se mi nelíbí, dostane na prdel a to je to nejhorší. Takže určitě budu muset dát bacha. Tam máme nějakého Vardena. Určitě do hlavy dostaneš, chlape. Varden in bit range, takže v tuhle chvíli musíte trošičku zastřílet Vardeny. Vypadá, že samozřejmě tady máme trošku problémy s Vardenama na východní straně. No na západní straně, tam je vlastně západ, takže Westwood straně. Ale je tady problém i s tankem, takže já se tady skryju, ať mi trošičku nedělá problém to, že po mně střílí těžký kulomet. Nechci být vidět, že trošku po mně střílí těžký kulomet. To by sakra chtěl, aby vás po mně střílil těžký kulomet. Takže tam máme jedno blbečka. Jedna výhoda vlastně těch amerických zbraní, těch vardenských, je to, že vy máte vlastně prakticky od začátku už M14, a nebo spíš teda vylepšenou M1. A ta vlastně si střílí rychlejší než to, takže určitě je to docela fajn, že potřebujete hodně rychle kropit nepřítele. A jako asi vás to dokáže zachránit, protože jakoby reálně je to popravdě to, co vy potřebujete, pokud nemáte tohleto, tak jste docela rozháji. Hlavně kvůli tomu, že pokud jste vardení, tak vy spoláháte na ty bajonety. A jako ty bajonetů není hodně, takže určitě vám doporučuji vždycky radši používat tu koloniálu, tu pušku, nebo sebrat koloniální pušku. Že popravdě ta vardenská je přesnější na dálku, což je pravda, ona zastřílí trošičku dál. Ale jinak dáme pánové, je úplně useless, protože jinak jako prostě vy máte totálně lepší pušky na výběr. Pokud se jedná o právě koloniální. Do prdele už! Musím říct, že dáme pánové, nenávidím tanky. Normálně já v téhle hře nenávidím tanky, pokud nemáte prostě artillery na ničení těle svých bestií, tak jste popravdě úplně v prdeli. Já jsem musel vzít jenom ty pistole, musí všechno, co jsem měl a vydám se tam sám, protože jakoby reálně v tuhle chvíli nemáme šanci nějakým způsobem tady bojovat. Samozřejmě tady máme trošku problém i nahoře, ale na severu spíš se nebojuje. Spíš se bojuje na jihu! Stíruji, yes! Ne, jak jsem mohl upadnout k zemi, ty vole, když jsem nedostal tu třetí ránu. Nenávidím tohleto. Please, help me. Mě, ty vole, zachraň mě, kámo. Ser na to, medic. I'm coming.
Gotcha, gotcha, gotcha. Thank you. OK, v tuhle chvíli nás zachránili. Teď jsme tady, jsme zachráněni, může nás vyléčit medic, takže určitě by to neměl žádný problém. A jdeme rovnou, dáme pánové, zase do akce, až nás tady zachrání. Oh my god. Thank you. OK, jdeme pryč. Hey, what up? Jdeme pánové, dáme, musíme si vzít nějaký náboje. Dobře, že tady tam máme nějaký náboje, mi to čornul, ta bestie. Tak, máme tady něco aspoň v range tady, OK, tak co budeme hrát si na jako Mogorna Freemana určitě ne, takže v tuhle potřebuje nějaký náboje, jasně, tady máme tohle z toho, máme tady dokonce bajonet, nice, to podle mě potřebuju, tady mám nějaký granáty, určitě využiju a tady mám nějaký tyhle věci, takže, we need grenade, tenhle ten zvuk se mi, dámy a pánové, nelíbí, nenávidím, když jedou ty pásy, popravdě fakt jako nenávidím ve Foxholu, když slyšíte pásy v dáli, že jako fakt pás je taková věc, kterou nechcete slyšet, to nejdu ty vole, tak to nejdu, to nejsem magor, takovýhle normálně magor nejsem a to si říkám někdy ve hrách, že jsem totální magor, ale tohle fakt ne. Takže v tuhle chvíli nebudeme tam, já tady budu si držet tuto pozici, toto pozice je moje a nikomu ji nedám, ani kdybych prostě měl bejt normálně, ty vole, ani kdybych prostě měl někomu dát tuhle pozici jen za $1,000,000, nedám, prostě moje pozice. Takže v tuhle chvíli držíme pozici a tam vidím Bardena, takže můžu tam zastřelit. Hodím mu ten granát. Já mu hodím gas granát. Chytej ty sevině jedna. Já tě vidím, ty sevině vardenská. Chytej, ať si tam udusíš, ty zmrde. Tak, honem rychle. Gas granát. Pryč odsuď. Už jsem spuštěl taky, měl jo taky. Ať si tam udusí. A zabili jsme jedno, paráda, zabili jsme jedno granátem. Nice, znamená v tuhle chvíli, dáme pánové, se nám podařilo ty bastardy udusit. Jak jinak, ty vogo, to se mi povedlo, ale já v tuhle chvíli jsem tady už tam granáty, ty gas granáty, takže já si v tuhle chvíli musím trošku jako říct, OK, jako jestli chci něco dál, nebo ne. Takže zkusíme naběhnout sem, já se schovám tady, jo, tak já se schovám tady. Neměl Warden, OK, Warden neměl, sorry, gas granáty neměl, bastard. Má jenom lékárničku. Nice. To mi je v celku chov, ale já jsem tady tu pušku, musím ten SMG do zákopu určitě, jak jinak. A my musíme SMGčko do zákopu, protože SMGčko do zákopu je zajímavá věc. No a hlavně samozřejmě tady, protože tahle SMG věze je docela fajn. Tak ho pokropíme trošičku hochana. A vypadá to, že samozřejmě Hošan jako utíká, no. Aaaa, do prdele. Kurva, to si děláš ze mě prdel. Mají ten těžký kulomet, je tam furt. A to je prostě to nejhorší, že vy tam máte ten těžký kulomet a ten vás totálně ničí. Že prostě ten těžký kulomet je to nejhorší, co vás může v téhle hře potkat. Pokud prostě máte problém, tak vás ten těžký kulomet ustřílí. A nejhorší, že vy vlastně nevidíte před sebe, že jo. To je trošku ještě větší problém, že vy nemůžete prostě udělat to se podívat, jakoby víc do třeba do dálky, ale nestřílet, že byste prostě koukli se víc a nestřílet, ale to bohužel tady nejde, takže budeme si muset vzít pušku. A jdeme zase, pánové, zase zpátky. Já jsem mu všechno zase. No a budeme muset to tam ustřílet, protože jinak jako tam asi nevyhrajeme nic. Takže určitě, dámy a pánové, vypadá to na to, že já v tuhle chvíli si vemu nějaký ty náboje, co zaležely na zemi. Vemu si ty náboje, co tam vůbec, jako ty pušky, co tam byly. No a musíme se vydat zase zpátky, protože jako by tady v tuhle chvíli bez pušky nebudeme mít vůbec šanci. Takže já si tady mu všechno. Takže puška, medic, gas mask, určitě. Yes, nás. Na, co to bylo za spík, ty vole? Co jsem to udělal? Co jsem to, dámy a pánové, udělal, to se mi nelíbilo, takže v tuhle chvíli vyhodíme pistoli, vyhodíme kladívko, vezmeme si gas mask, pořádně jako charbas boy a samozřejmě přidáme si nějaký ty věci sem, jak jinak, no a v tuhle chvíli jsem připravený na fight, připravený na jakýkoliv bardenský kontakt, ale krom tady týhle si píčoviny. Takže dámy a pánové, v tuhle chvíli se konečně nacházíme znova na bitevním poli. A můžeme se tady podívat na to, že máme zase samozřejmě pistolku, jak jinak. Já to tam jenom rašu, abych si tam prostě vzal ty náboje, že jako bez nábojů ani bez punice tam prostě nic neudělám. A hlavně samozřejmě já potřebuju tu pušku, jako u Stalingradu budu jak voják, takže budu si všechno tady čorovat. No a jakoby reálně bez choringu tady asi moc jako nebudeme dlouho, takže určitě čorování je dobrá věc, hlavně pro nás tuhle chvíli. No a vypadá to lidi na to, že samozřejmě nemáme tady nic, máme tady mlhu jako prase, no mají, to by se dala krájet. To znamená, že já se tady vyběhnu sem, také zaběhnu tady. Možná tady bude nějaká moje výbava, jasně, tady byla nějaká ta moje výbava, tady jsem umřel, že jo. Tady jsem umřel. Yes, gas mask. Střílej do něj, yes, zabil jsem ho. OK. Tady v tuhle chvíli nemá pánové, zabil jsem ho, mám parádní kill, já jsem tady gas masku tady, všechno co jsem měl já, takhle, tohle vyhodíme, samozřejmě já si tady vemu tohle, to všechno co tady bylo, OK, tady jsem opal, tady je rádio, tady je lepší gas maska, OK, takže tady máme gas mask, OK,
Medic, ok, tady máme medikamenty, to my nepotřebujeme. To si ať ty nechá někdo jiný. Já to fakt rozbírat teď nebudu, protože vím, že bych to jako nevyužil. Já půjdu pryč. Tak, a půjdeme sem. Protože jakoby já nechci vidět svoji smrt, jo? Jako tady nechceme být nikdy. Takže vypadá to lidi na to, že jsme docela dost prdili. Ale jsme docela ještě v pohodě, protože nám tady nic jako nechodí, nelítá jak Magor, nelítá nám tady jak nějaký týpek z Mitsubishi. No a to znamená, že v tuhle chvíli samozřejmě můžeme se krýt tady. Tak, Vardeni jsou tamhle. Zastřel to je. Zastřel ty svině. Já ugásuju. Já tu svině ugásuju. Chytej. Píčo. Máme to, honem, ugásili jsme ho. Yes! Gásni ho pořádně. Pěkně. Uduse. Uduš se, ty vardenská svině. Tak, tuhle jsme udobili tady tyhle sty, máme těžký kulomet, což je nice. Já si přeskočím tamhle nahoru, takže přeskočíme si sem. Moje místo nyní, moje, nikoho jiného. Já jsem si vědomím tady tuhle místečku, jo, takže určitě toto je místo moje. Zabijem ho, yes, mrtvej. Takže v tuhle chvíli samozřejmě budeme muset trošičku jako rychle mířit na nepřítele, pokud se někde dostaneme. No a vypadá to lidi na to, že jako možná bych to mohl risknout a běžet upředu, ale to není dobrý nápad podle mě. Já si budu držet tento zákop je můj a já vím, že tam se toho chlapíka nemůžu zachránit, můžu zastřelit maximálně, ale to já dělám budu. Tady, oh, to je co jako, oh, co to je Crazy Frog, ty vole, to jsem neviděl dlouho, ok. Tak tady máme Crazy Frog, jak jste mohli vidět, jak jel normálně, jak jel jak Crazy Frog, normálně to bylo úplně luxusní, to někdy bylo na streamu, někdo by to kliknul, takhle, kluchy, kde máme někoho dalšího, pojďte hoši, já vás tady zabiju, já mám tady granát, nemám granáty, ok, tak to je v piči, ok, tak jsem si něco nějaký granát, ok, jdeme se opal, ne, to jsem žádal blbost, tak, Varden mě viděl, Varden, je, zabil jsem ho, paráda. Další. No. Utíkej. Ne, dámy a pánové, jsem mrtev. Porazili mě. To znamená, že v tuhle chvíli jsem umřel. A vypadá to lidi na to, že v tuhle chvíli máme dostatek kontentu pro tohle video. A já se vám pro tohle video rozloučím. Doufám, že se vám video ze Gry Foxo líbilo. Pokud ano, nezapomeňte nechat like, protože se sdílením a samozřejmě content, nezapomeňte nechat odběr a kliknout na zvoneček. Já jsem samozřejmě pro tohle video rozloučím, no a samozřejmě pokud chcete mě podpořit ještě nějak jinak než komentářem, sdílením a lajkem, můžete se samozřejmě podívat rovnou tam dolů, kde máte členství a můžete mě podpořit i členstvím, což je věc, která mě podpoří prakticky finančně, konstantně a každý měsíc. To je teda všechno a zatím lidi.